Pochopitelně je to pro mě propagace mé vlastní práce a propagace mých aktivit novinářských do České republiky a také si velice vážím pana Krause za to, jak se systematicky věnuje i české mediální scéně. Já jsem si prohlížel při přípravě na to naše dnešní setkání několik jeho pořadů zpětně a kdykoliv pozval novináře, tak měl velice zajímavé otázky, měl velice zajímavé respondenty a přistupoval k tomu kriticko-analyticky, což je přístup, který se mi velice líbí. Představu nemám vůbec a naopak to velice vítám, protože ze své vlastní novinářské praxe vím, že ty improvizované, nepřipravené, neskriptované rozhovory někdy bývají ty vůbec nejlepší, protože člověk je vlastně vystaven výzvě, aby rychle, okamžitě, vtipně, důmyslně odpovídal. Velice rád se pokusím panu Krausovi tom, jak si být vstříc. Určitě taková otázka je možná několik, ale s dovolením bych si nechal pro sebe, protože není žádná záruka, že se je nedozví předem a byl by potom ve výhodné pozici vůči mně, protože já nemám vůbec představu, na co se mě bude ptát a velice se na to těším.